V Tachově se o prvním lednovém pátku uskutečnila tříkrálová sbírka. Naše město se k této celorepublikové akci připojilo už po třetí v řadě. Organizace se opět ujal místní hospic svatého Jiří. Je to akce pořádaná Charitou České republiky, která vlastně 65% výtěžku, který vykolujeme, se vrací zpátky do regionu na Tachovsko. A 190% bude pro hospic a 10% pro dům pro seniory. Zbytek Charita používá na nějaké celonárodní projekty nebo projekty do cizích zemí. Sraz všech tachovských koledníků byl ve zdejším klubu 70. Ještě než se vydali do ulic, požehnal jim na cestu farář Václav Vojtíšek. Žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vyrazíme na všechna možná místa, můžete si potom tam natočit mapu, kam vyrazíme, ale celý Tachov nepokryjeme. Potřebovali jsme třeba ještě jednou tolik skupiny, kdyby se někdo chtěl přidat, chtěl s náma do toho jít příští rok, ať se mi ozve. Podstatnou část dobrovolníků tvořili členové 51. přední hlídky Royal Rangers. S tříkrálovou sbírkou v našem městě pomáhají od samého začátku. No a samozřejmě to vzniklo tak, že Iva Čanáloši byla v té době vedoucí mezi námi s nejmenšími a tak logicky to prostě vyplynulo, že nás vyzvala potom už ne jako vedoucí, ale jako vedoucí hospice, no a my, jak jste viděli, rádi s dětma se do toho dáme. Kromě Royal Rangers se letos zapojil také místní dětský domov, pro který byla účast premiérou. Ohledně pomoci prý ale neváhal. Ne, my jsme vůbec neváhali. Za prvé, tuhle tradice jsme založili ve Storánce, naše rodina, takže my jsme na to zvyklí. A když přišla tato nabídka, jsme vůbec neváhali, protože víte, co nám spousta lidí pomáhá dětským domovům a my jsme hrozně rádi, že se můžeme pomoct někomu jinému. A vůbec pomoc hospicu, myslím si, že to má smysl a charakter, takže jsme rádi, že můžeme pomoct. Jsem moc vděčná, oslovila jsem dětský domov, pan Kropáč přislíbil, přišly tři skupinky, skvělé, máme vlastně 17 skupinek oproti 10 z minulého roku a oproti 7 z prvního roku. Tak někdo nám zabouchne dveře, nikdo je nedůvěřivý, ale je hodně i takových, kteří se třeba i rozpláčou, mají radost, takže stojí určitě za to s laskavostí a s otevřeným srdcem přijít do domácností. Před rokem tříkrálová sbírka v Tachově vynesla téměř 44 tisíc korun. Letos už to bylo podstatně víc, a to bezmála 66 tisíc. Všem, kdo přispěli, patří samozřejmě velké poděkování. Ale myslím si, že hlavní přínos je v tom, že ty děti třeba z těch Royalů nebo i z toho dětského domova se naučí dělat něco pro druhé, že vlastně vyzkouší výjít do těch ulic a myslet na ostatní.